Tak první z cviků bude vytažení. Ruce si dáme na rukojeti, nožky nahoru. Nádech. S výdechem žížala. A přitiskneme bedra a vydržíme 8 sekund. Uvolnit bedra, nádech a s výdechem znovu přitiskneme bedra a vydržíme. Všechny cviky budeme dělat dvoufázově. Uvolníme, potáhneme pánev 2 cm nahoru, nožky dolů, ruce na břicho a pohoupáme. Ruce natáhneme nahoru, nožky dáme rovné, ruce musí být vždycky rovné, nádech nafouknout břicho a výdech vtáhnout břicho, přitisknout bedra. Vydržíme. Výdech, výdech. Uvolnit, nádech, nafouknout břicho, výdech vtáhnout břicho, přitisknout bedra, vydržet. Znovu uvolnit, nádech, nafouknout, výdech vtáhnout, přitisknout, uvolnit, nádech, nafouknout, výdech vtáhnout, přitisknout a zopakujeme to ještě 2krát. A uvolnit se, potáhnout nožky dolů, odpočinout. Ruce si dáme na rukojeti, nožky nahoru, nádech, s výdechem žížala a přitiskneme bedra, zvedneme pravou nožku a patou ven kmitáme k hlavě od hlavy. Dejme tomu 8krát, vyměníme nožky, nádech a s výdechem zvedáme. Dolů nožka, uděláme druhou fázi, nádech s výdechem pravá. Dolů a nádech s výdechem levá. A nožka dolů, uvolníme bedra, potáhneme pánev a nohy dolů. Odpočineme. Ruce nahoru, nohy na trenažér, nádech, s výdechem žížala a přitiskneme bedra, nádech, s výdechem zvedneme 2 nožky po jedné, paty venku, špičky k hlavě a kmitáme nožkama střídavě. A nebo šlapeme zelí. Znovu 8 až 12krát. Nožky dáme po jedné dolů, nádech, s výdechem přitiskneme a znovu nahoru po jedné a kmitáme znovu. Nožky dolů, nádech, uvolnit se, potáhnout pánev a nožky dolů, pohoupat. Ještě tu máme jeden zimní cvik, takže chytneme se za rukojeti, nožky nahoru, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvednout 2 nožky, protáhneme špičky dopředu a lyžujeme. Jsou to pochopitelně běžky. Nožky dáme dolů, nádech a s výdechem znovu přitisknout nahoru a lyžujeme.
Nohy dolů, uvolnit, potáhnout a odpočineme. Ruce dáme nahoru, nožky také, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvednout 2 nožky po jedné a stříháme podélně. A zkusíme příčně. Nožky dolů po jedné, nádech, s výdechem znovu přitiskneme bedra, zvedneme 2 nožky a znovu to samé, podélně a příčně. Nožky dolů, uvolnit bedra, potáhnout pánev, nohy dolů, odpočineme. Ruce dáme nahoru, nožky, nádech, s výdechem žížala, přitiskneme bedra, zvedneme 2 nožky po jedné, překřížíme nohy a zvedáme je nahoru a dolů. Nožky dolů, nádech, s výdechem přitiskneme bedra, zvedneme nožky, kříž do druhé strany a znovu nožky nahoru a dolů. Nohy dolů, uvolnit bedra, potáhnout pánev, nožky dolů a odpočineme. Ruce nahoru, nožky, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvednout 2 nožky po jedné a roztahujeme od sebe i s kolínkama a stahujeme k sobě. Nožky položíme dolů, nádech, s výdechem přitiskneme a druhá fáze nožky nahoru a děláme to samé. Nožky položíme dolů, uvolnit, potáhnout, nohy na podlahu a odpočíváme. Ruce dáme znovu na rukojeti, nožky nahoru, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvedneme 2 nožky, spojíme chodidla a roztahujeme kolínka od sebe a stahujeme. Bedra jsou celou dobu přitištěná. Nožky dolů, odpočineme, nádech, s výdechem přitiskneme bedra a znovu nožky nahoru a uděláme to samé. Nohy dolů po jedné, potáhnout a odpočinout. Ruce dáme nahoru, nožky také, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvednout 2 nožky po jedné, spojíme chodidla, roztáhneme jednorázově kolínka a přitahujeme k hlavě a od hlavy. Nožky dolů, nádech, přitisknout bedra, s výdechem zvedneme znovu nožky, roztáhneme kolínka a k hlavě od hlavy. A nožky dolů, uvolnit, potáhnout,
odpočineme. Ruce nahoru a nožky také nahoru. Teď se trochu projedeme na kole, takže nádech s výdechem žížala. Přitiskneme bedra, zvedneme 2 nožky a jedeme na kole dopředu. Dolů nožky, nádech s výdechem nahoru a jedeme na kole dozadu. A tady dáme také 3. fázi, takže nožky dolů a nádech s výdechem přitisknout nožky nahoru a jedeme jenom pravou nohou. A jedeme levou. A teď takový unikát, pravou dopředu, levou dozadu. Takže to nejde. Tak, ale ten, kdo to zkusí, tak zjistí, jestli to jde nebo ne, tak si to doma vyzkoušejte. Nožky dolů, potáhnout, uvolnit, odpočinout. Tak když jsme jezdili na kole, teď si můžeme zaplavat, takže dáme ruce nahoru, nožky také, nádech, s výdechem znovu žížala a přitiskneme bedra, zvedneme 2 nožky nahoru a plaveme prsa. Dáme nožky dolů a nádech s výdechem přitisknout a znovu 2 nožky nahoru a plaveme. Nožky dolů, odpočinout, uvolnit, potáhnout a pohoupeme. Znovu ruce na trenažér, nožky nahoru, nádech s výdechem žížala. Přitiskneme bedra, zvedneme 2 nožky a plaveme pejska, takže oběma nožkama dopředu a dolů. Nožky dolů, malá pauza, nádech, s výdechem přitiskneme bedra, znovu nožky a plaveme. Pejsek je unavený, takže nožky dolů. Uvolníme bedra, potáhneme pánev a odpočineme. Takže znovu dáme ruce nahoru, nožky, nádech a s výdechem žížalka. Přitisknout bedra, zvednout 2 nožky po jedné a děláme kola oběma nožkama před kolením. Výborně. Teď děláme vnitřní a nožky dolů po jedné, nádech, s výdechem přitisknout bedra, zvedneme nožky a děláme také kola, ale vnější. Nožky dolů, uvolnit, potáhnout a odpočineme. Ruce dáme na rukojeti, nožky nahoru, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvedneme 2 nožky a děláme kruhy oběma nožkama. Nožky dolů a nádech, přitisknout bedra, zvedneme 2 nožky a do druhé strany. Nožky dolů, uvolnit, potáhnout a odpočinout.
Pokud máme doma hodně much, tak je můžeme odhánět tímto cvikem, takže ruce nahoru, nožky také nahoru, nádech s výdechem žížala a přitiskneme bedra, zvednout 2 nožky a odháníme mouchy levou a pravou nohou. Dolů nožky, malý odpočinek, nádech, s výdechem přitisknout, zvednout nožky a znovu odháníme. A dolů. Uvolnit, potáhnout a odpočinout. Takže mouchy jsme odehnali, ale ještě nám zůstaly moly, takže ty vyženeme také, chytneme se za rukojeti, nožky nahoru, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvednout 2 nožky, roztáhneme kolínka a spojíme chodidla stopama k sobě a nádech a s výdechem tlapkáme. Výborně. A tak je postupně likvidujeme. Dolů nožky, nádech a s výdechem nahoru. Ještě nám nějaké moly zbyly, tak se jich zbavíme. Dolů nohy a teď do třetice, nádech, s výdechem přitiskneme bedra, zvedneme 2 nožky a zabijeme moly stejně, ale netrefíme se. Nahoru, dolů, výborně. A nožky dolů. Uvolnit bedra, potáhnout pánev a odpočíneme. Teď po úporném boji se můžeme radovat a vyjadříme tu radost tímto cvikem, takže dáme ruce nahoru, nožky také, nádech, s výdechem žížala a přitiskneme bedra, zvedneme 2 nožky a oběma nožkama hurá, hurá. Dolů, nádech s výdechem nahoru a znovu to samé. Nožky dolů, uvolnit, potáhnout, odpočinout. Toto bude jeden z náročnějších cviků, i když potom všem nebude zas tak náročný. Ruce nahoru, nožky také, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, zvednout 2 nožky, paty ven a obě nožky k hlavě od hlavy. Děláme vždy jenom malé amplitudy. Tehdy se nám posilují hluboké svaly, bedra jsou přitěštěná, páteř stabilizovaná. Nožky dolů, nádech a s výdechem nahoru nožky a znovu to samé. A nožky dolů, bříško je posílené, uvolnit, potáhnout, nožky dolů a odpočinout. Teď máme speciální cvik, takže chytneme se za rukojeti, nohy nahoru, nádech, s výdechem žížala, přitisknout bedra, nádech, napneme všechny svaly břicha, beder, stehen a zvedáme špičky nahoru ke stropu, ale paty jsou přikované. Taháme nahoru, taháme pod břišním tlakem, uvolníme, nádech, s výdechem přitisknout bedra, zatnout svaly a zvedáme špičky nahoru. Zvedáme až ke stropu, ale někdo nám je drží. A uvolnit. Nádech a po třetí přitiskneme a zvedneme špičky. Zvedáme.
paty se drží dolů a uvolnit. Uvolnit svalové napětí, potáhnout nožky dolů, ruce na břicho a odpočinout. A teď budou 2 cviky, které mohou podpořit srovnání pánve anebo nohou. Takže natáhnout ruce na rukojeti, nohy rovné tentokrát, vytáhnout se, ruce také rovné, paty ven, ohneme pravou nohu, nádech a s výdechem vytahujeme levou patičku od pánve. Vyměnit nohy, nádech a s výdechem taháme od těla pravou patu. Znovu je to tah z pánve. Vyměnit nožky, nádech s výdechem levou. A vyměnit nádech s výdechem pravou. A zpátky nožka. Potáhnout nožky dolů a odpočineme. A máme tu druhý ze slíbených cviků. Ruce dáme nahoru, nožky rovné, paty ven, špičky k hlavě, nádech a na 4krát šlapeme po žebříku jakoby patama směrem dolů a pracujeme s pánví. A 4krát nahoru. Jedná se o 4 dvojice. A 4krát dolů s výdechem a nahoru jdeme s nádechem. A dolů. Kolena musí být rovná, nejsou ohnutá, díky tomu můžeme pracovat s pánví. Tento cvik můžeme provádět i déle, protože se nejedná o posilovací cvik, ale protahovací. Všechny cviky děláme symetricky, aby se nám srovnávaly horizontální polohy. Když jsme nahoře, zastavíme se, nožky dáme dolů, ruce na břicho a odpočineme.